Kubica Golf 1.16.96.
byl Jarda Prášek, startovní číslo 246. Takže vidíte, že někteří jezdci si přijeli s vozíkem pro poháry. Opět nám tedy zase pozdě přišel, zmeškal, takže... Zase zmeškal. Takže absolutně C5, Jaroslav Prášek, Miloš Zmeškal a Petr Tykal. Gratulace a poděkování za předvedené výkony, hlavně na té mokré části dnešního závodu. Zmeškal, Česká republika, tým Miloš Zmeškal. Kategória HK3, prvý Miloš Zmeškal, druhý František Kmeď a víťaz a tretí Aleš Gensdorfer. Gratulujeme. Miloš Zmeškal, startovní číslo 253. To už jsou krásně sjeté suché pneumatiky. Miloš Zmeškal bude patřit těm nejrychlejším jezdcům, kde svým vozem startuje i na závodech v zahraničí, kde se těší dobrým výsledkům, ať už na Slovensku nebo třeba v Rakousku. A bude patřit těm několika silným kilometrovým formulím, které mezi historickými...
Zmeškal Miloš. Zmeškal. Gratulujeme, skupina HAK5E9, historických vozidel na tu nejvyšší příčku. Výborně. Gratulujeme tak.